Takže různý styly, jakýma se dá natahovat tetiva. Jako první vezmu tak ten styl, který mu říkám přímej nátah, nebo tak nějak, protože on se odehrává vlastně přede mnou, jo, v tomhletom prostoru, šíp se tam hejbe jenom rovně, nejde to od zhora, od zhora, nic takového, je to tady. Ten přímej nátah má v podstatě dvě takové extrémní polohy. Jedna z nich je, kdy vlastně začínám s přední rukou úplně nataženou, jsem tam celý. S přední rukou úplně nataženou a jenom to chytím zadní rukou a táhne dopředu, že přední se ani nehne a vystřelím. Tohle je ta technika, která se nejvíc doporučuje, je to taková ta, co se obvykle dělá ve sportovní střelbě a tak dále, dokonce lezo tvrdí, že jako všechny ostatní možnosti jsou špatně, což není pravda. Nicméně je to prostě jedna z těch extrémních poloh toho přímého nátahu. Druhá možnost, extrémní z druhé strany, je ta, že vlastně zadní rukou začnu u kotvícího bodu a celý to natáhnu jenom přední, takhle. Což je možný, je to o něco slabší, protože jak to tahá ta přední ruka, tak ta nemá takovou sílu, ale ne o moc. A někdy se to může hodit při té rychlé střelbě. To, co se při rychlé střelbě hodí asi nejvíc, je to, čemu se říká double draw. A to je nátah vlastně oběma rukama současně. Asi to může vypadat různě, ale já to dělám takhle. Vlastně začínám s přední rukou pokrčenou v lokti, někde před tělem, ne úplně nataženou, ani ne úplně u těla. No a vlastně při tom nátahu zadní ruka jde ke kotvícímu bodu a současně přední jde dopředu. Tímhletím způsobem. Jo? Ta přední se jakoby jde tím obloukem v lokti, ale současně se natahovat dopředu, je to podobné, jako kdybych chtěl tady někoho praštit pěstí takhle. Tak to samý udělám s tím lukem. Takhle. No a teď už záleží v podstatě jenom na mě, jestli chci mít tu ruku na začátku hodně vepředu, abych víc tahal zadní, anebo blíž u sebe, abych víc tahal přední. Tak, to je ten přímej nátah. Teďka nátah obloučkem ze spoda, to je technika pravděpodobně jaksi dobová, tady tradiční v Evropě. Nicméně určitě to znali Arabové, protože je to zrovna Arab archery. Začínám s lukem v natažený přední ruce, ale se šípem mířícím dolů, všecko je to dole. Chytím tětivu zadní rukou. No a teďka současně zadní ruka táhne ke kotvícímu bodu, no a přední se obloukem v rameni, takhle v rameni, zvedá do té cílové polohy. Takže nepokrčuje se v lokti, jenom v rameni, tímhletím způsobem. Tak. Mně to přijde lepší, že ten pohyb té přední ruky pomůže vlastně natáhnout. Mně přijde, že v tom je větší síla. Jinak je to prostě použitelný normálně. Druhá varianta tohletoho oblouku je vlastně to samý, ale ze zhora. Že začínám s nataženou rukou, která míří někam nahoru. Zabírej mě celýho, prosím. Jo. Celýho, když tak si couvnu. Se zadní rukou, která míří někde nahoru, chytím to a udělám přesně to samý. Zadní ruka jde ke kotvícímu bodu a přední dolů. Takhle. Tohle je taky, pokud jsem to dobře pochopil, teda zmíněný Arab archery. Funguje to velice dobře. Nicméně to má jeden takový malý nedostatek. A to, že na začátku mířím takhle obloukem, prostě tam, jo. Když náhodou mě povolí někde ruka dřív, než to plně natáhnu, tak mě ten šíp vyletí a je schopný doletět poměrně daleko, i když jako nechci, jo. Takže se stane, že tak trošku couvnu, abys to zabrala takhle, jo. Celý ten šíp poletí tam. Tak, takže já jsem takhle, že jo, teďka to začínám napínat a teď se mi to vysmekne.
šípe tamhle v háji. Že jo, no dobrý, zaměř to na mě. Šípe v čoudu, kdyby tam byl někdo, koho jsem nechtěl střelit, jak jsem ho možná střelil, jo, protože prostě se mi to vysmrtilo, tělo to do dálky. Když se natahuje ze spoda, tak se tohle to nestane, protože prostě, když pustím dřív, no tak se zapíchne do země. Tak. No a pak ještě existuje, nebo vím o druhý variantě vlastně napínání zhora, z toho kloubu zhora, a to je to, co dělali Japonci. Já to určitě neumím tak dobře jako kjudisti, ale vypadá to zhruba tak, že začnu taky se šípem nahoře, lukem nahoře, ale vodorovně, jo, šíp je rovně. A po celou dobu nátahu ten šíp držím vodorovně a jenom klesá. No a zase přední ruka jde dopředu a zadní ke mně, takže to vypadá nějak takhle. Jo? Jestli to má nějaký výhody, nevýhody, podle mě je to takový krkolovnější, no ale pro Japonce je to tradiční. Prostě to asi používají, asi jim to funguje, takže je to pořád.